Další výprava do toho nebezpečná vyřešeno. To je ono. Den 18. Našel jsem skvělé věci. Teď problém je, že nemám náboje. Dobrý, naštěstí nikdo po nás nešel. Takže. Nemalou zásluhu na tom, že to přežijeme, bude mít i Boris. To si děláš prdel, ne? Pro kus plesnivého žvance se tu hryžeme jako krysy, jsme ubozí. Možná bychom krás neměli, ale jak jinak si schánět obživu? Vojáci přestali pouštět lidi do města. Tak jsem poprosila kamaráda, který měl vojáčka, aby mi pomohl krysu zastavit, ale aby nemohla do našeho sklepa. Souhlasil. Postavili jsme vojáčky na stráž před krysí dílu, ale když přišla noc, krysa kolem nich prostě proběhla. Takže druhý den jsme vojáky umístili za barikádu z cihel a suti. Okay. Takže, ty jdeš sem. Přemýšlím, jenom prostě potřebuji vidět. Teda takhle to potřebuji dělat. Jo, potřebuji dřevo a suto. Ok, takže to pak jako ještě tam dojdeme. To jsem posral, teď tohle je důležitý. Ale... Cápek se vrátí domů a najde v lednici jen dřevo. Ano, ano, to je trošku troll. Holy shit, to je pravda, no. Co to, kurva? Tak, hodíme sem zase konzervy. Potřebujeme dřevo. Dáme spát. Zatím ho dáme spát. Tady uděláme. A právě nevím, jestli třeba náhodou ta židle nemůže, nebo ten gaučík. Že bych prostě udělal gaučík pro něj. Asi je to píčovina, ale jako ta hra je o to, abych to zkoušel, tak pojďme. Pojďme dát tady Antonovi, vole, gaučík, ty vole, teda Antonovi Borisovi, kurva. Takhle si tam po mně. Kytaru mám. Kytaru mám. Asi počkám, až se dodělá ten chlast, ten mu když tak prodám. Mrknu, jestli, ne, mrknu, jestli můžu udělat cigarety. S kytarou je život veselější, jo? Dobře, když to říkáš. Asi vyrobím tohle. Potom si můžu zatím se najíst. A baby na zatím. No a to mi vlastně může teoreticky pomoct, protože já díky tomu asi dokážu upgradenout pak. Upgrade ten pong možná, když bude mít ten chlast, jasně, ještě jsem to trošku přehnal. Nemáme už čím, okay, už chápu, proč to potřebujeme upgradeovat. Už chápu, proč to potřebujeme upgradeovat.
Dobře. Že palivo. Přemýšlím, co dělám jako další, no, jestli tam půjdu znova, možná tam může i ten Christo teď kontnově. Když tam ten je sklíčený, tak si může zkusit, když tak potom zahrát na kytárku. Nebo si prostě jenom sednout a dát si pohodu. Jenom 14 stupňů, co bych za to dal? Chápu. Tak pojďme. Jde to tady vyměnit. Ale tady to je skvělý na cíga. Tohle potřebuju. Jídlo nepotřebuju. Jídla máme 3 prdele, což je super. Náboje potřebuju a tohle, že jo. Takže já teoreticky můžu zatím odhodit chlást. Jasně. Tak, takhle. A ještě když tak uděláme. Hele, to já můžu udělat vlastně teďko. Smutný, unavený, to nevadí. Tak, uděláme spousty cigaret. A tím to tady pak ještě vylepšíme. Tak a teď já potřebuji ten pong vylepšit hlavně. Čete. Potřebuji spousty součástek a dřevo. OK. Tak, Borisi, hele. Já vím, že máš hlad, ale co když, no pojď tady to křeslo zkoušet, jestli ti helpne. Nejhorším pak tě nechám zase hrát chvíli. Já nevím, jestli totiž funguje, to je na tom to nejhorší, jo, že? Ježiš, ten mě někdo volal, možná bude ta pizza, to jsem pěkně v prdeli. Jo, jsem, počkejte chvilku. Not? Tak jdem na to. Jasně. Já tu hru i textu vůbec neznám a nevím. A taková jako fakt dobrá, vlastně byla vyhlášena jako nejlepší kooperativní hra. Tady do poslední chvíle. Je hodně v piči. Tak si zahraj, ty vole. Já mám odpočinout a půjdu teďkon s Christem asi. Já si myslím, že to je teď lepší nápad. No. Moje budoucí žena taky v životě nehrává, ale text tvůj neskutečně chytlo a je to dobrý test pevnosti vztahu. To jsem právě slyšel, že na tom je to celý založený. No. Já
zkusím tady, jestli teď na to máme nebo ne. Ne, jsem debil, na upgrade. OK, ještě potřebuji 20, no to nemám, ani když se posral, ale... Když s tebou furt tradu, co mě keruješ, ty vole. Tak ti dám cíga, koukej. Dobře, no tak jednu konzervičku, ty vole, ti dám, jo, koukej. Přemýšlím, jak to udělat, no. To je velká otázka teď, jak na to. Ale tohle vyrobíme. A až příští den to budeme moc používat. Jako ono totiž teoreticky bychom klidně mohli udělat, že jo, že... No prostě jak má ten batoh s 17, tak mi to přijde jako prostě mega, no. Hele, já ho zkusím nepušovat. Dáme mu poprvé, jakoby, ať se vyspí v posteli. Ať si dá pohodu. A tenhle bude strážit. A já poprvé udělám, že teda otec... otec půjde pryč a budu doufat, že se mé holčičce nic nestane, že ji ubrání, jo. A hlavně, že se nestane nic teda tomu otci. Ale já mám pocit, že ten přístav, ten začátek vypadal dobře. On toho stejně moc neunese, takže by to mohlo být v pohodě. Já nevím, jak jim zlepšit náladu. Teoreticky mám jednu ještě vlastně možnou radu, že? Takže se můžu vás ještě tak zeptat, no, ale... Teď tady třeba jako pečlivě vůbec nevím, co bych měl vzít. Jo, protože tohle je jako... No a najednou už má 10 prostě. Takhle to uděláme a tam toho bylo docela dost, tak to zkusíme takhle. Už jsem vyčerpal 3, aha, to jsem neviděl, já myslím, že ještě mi zbývá 1, promiň, helpo. To se omlouvám. To jako cheatovat zase nechci. Ne, chci být fair. Franz to pak zjistí, víš jak, ty vole, a... Dobře, dobře. A budeš balit u toho našeho streamu, nebo... Nebo jdeš jinam teď? Jsem viděl, že mám jít páčidlo, OK. Tak příště. Tohle jsou pěkné věci. OK. Ještě nahoře něco bylo. Tak uvidíme. Tady, že jo, myslím, bylo něco. Ne, to jsem vybral, OK. Já vlastně v té lednici mám to dřevo. To taky potřebujeme, takže to se bude hodit. No a je hotovo. Pilule, pilule. Zkusím potom. Ukladné zelenice i to dřevo. To teď potřebujem, že jo? Takže... To tady jen prozkoumám. Bych věděl, kde co mám vzít. Potřebuju pilku. Tady ještě nějaký dřevo na příště, OK. To bude nutný.
střelu pilku. To je strašně závislácká hra v tom, jak si říkáte klasicky jako v XCOMu, ještě jednou, ještě jeden den, ty vole. Dal jsem ho tam já, je to technicky moje, přesně tak. Tady to můžeš ještě tak pak rozštípat. Tady se mrkneme, co je dole. Jenom se mrkneme, tady to vypadá zajímavě. Nice. OK. Řekneme tady, jestli něco je. Jo, tady už někdo je. Ale až na konci, to je jeden člověk. To je ženská. Tak ale ona nemá žádný zbraně, to pak s ní můžeme normálně do pohody pokecat, ne, podle mě. Jsem řeknu ještě, co je tady nahoře. A myslím si, že jako, že to ještě tak jako na jednoho, na dva scavengery je. Protože tady celé, teoreticky to pak můžu rozštípat, že jo, dřeva máme docela málo. Řeknu se, co je tady. Nice, tohle potřebujeme. Co ještě tady? Tady se bojím teda, že ji možná probudím. Uvidíme. A čumí na bednu, že jo? Což je docela cool, ty vole. Jo, tady jsou ještě nádherný věci pak. No, tak to je pohoda. Tady je to na loot, jak dělaný. Pilku! Jenom mi musíte připomenout. Pilku potřebuju. Pilku potřebuju a bude to cajk. Ta hra je dokonalá. Hrál to třeba Bake, tohle 100? To muselo strašně bavit, ne? Si myslím. Myslím, neviděl. Viděl jsem to hrát Andreje. Ale myslím, že jsem mohl viděl hrát někoho jiného ze streamerů. Den 19, to si myslím, že asi bude rekord. Ne, přepadli vás do prdele. Kde se nás pokusil okrást, útočníci byli velmi agresivní, ale nenapáchali mnoho škod. Naštěstí jsme byli všichni ozbrojení a Iskra a Boris byli zraněni a útočníci nás okradli. OK. Prdele. Chudáci lidi, sebrat jim jejich věci bylo kruté, ale je to buď my, nebo oni. Tak jo. Takže. Jdem spát. Proč si se mnou nikdo nechce hrát? Udělal jsem něco špatně? Oh shit, dobrý. Chápu. Se na dnes obživuje téměř nemožné. Kdyby se Christu neodhodlal ke krádeži, byli bychom teď v prekérní situaci. Okay. Minor Tarlangu, čau, Iskra, je to vtipný, no. Christo někde sehnal zásoby, když se uskrovníme, můžeme s nimi vydržet několik dní. Okay. Jdeme na to. Tyhle ty si pokecaj. Potřebuju dřevo pak. Ano, Iskra je město v končině. Hlavní město Eneru. To totiž znamená jiskra rusky, že jo? Je to krásný jako slovo. Chybí mi, myslíš, že jsou v pořádku? Myslím si jistý. Zase keca je dospělý. To je super, jak jsou tady všichni hodní. To je paráda.
Tím si hraj. Jdeme na jídlo. Tři jídla uděláme. Jep, paráda. Jde chrápat, doufám. Super. Já taky. Tak jo. Tohle pak doděláme. Super. Nice. OK. Tohle si dáme. Počkej, babino. Takhle. 10 stupňů, no, bude to hustější, ale jako začnu to řešit, neboj, neboj. Potřebujeme teď pro to dřevo. To je podle mě zásadní. Tak. Potřebuju takhle. Vyrobíme vodu. A taky si dáme obvaz, naštěstí ho máme hodně. Ty doděláš teď tohle, to prosím tě. No počkej, ještě možná, jestli máme chlast, možná... Ne, nemáme vodu. Okay, máme na dva chlasty. Potřebujeme dřevo. Jo, jasně. My musíme, musíme obvázat jí. Počkej, počkej, baby. Já jí musím obvázat. Byste jim toho neměl brát tolik, něco jsem nechat. Taky třou nouzi s bídou. Jo. Obvážeme ji. Tak. Perfekt. OK. Já mám hlad. Si dáme jídlo. A ta je v pohodě. Si může teoreticky hrát. Ten spí, což je paráda. No a co já tady udělám dál? Já tady vlastně nic moc nevymyslím. Tohle se nedá upgradenout, potřebuji. Okay. No tě zapneho na dvou PC, jak chodím do patra a zpět. Wow! Tak to je cool. Hele, můžu udělat nové věci, které jsem předtím vůbec nedělal a vůbec nevím, co to je, takže schválně, jo? Bezpečnostní dveře. Když už máme okna a díry našeho příbytku zajištěna, můžeme začít uvažovat o instalaci jednoduchého alarmu a výměně obyčejných dveří za bezpečnostní, což je super. Protože mám pocit, že se začíná stupňovat to útočení. Krabice na hračky, jasně. A holčička to zatím dává z nás nejlíp. Destilační kolona. To potřebuju termostat, to vůbec nevím, kde se ženu. Jo, tady. Potřebuju dělat tyhle věci. Jasně. Termostat se používá v kombinaci s kamny pro úsporu paliva nebo s destilátorem při výrobě alkoholu. Střelného prachu a léčiv a pro pěstování rostlin. Dobrý, tak pojďme zatím takhle. Vyrobíme asi dvě. A pak tohle jedno. OK. Mám radost. Super, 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 super! Začínáme to pěkně upgradeovat. Teď by se tam nám hodila ta jejich teplota, na rozdíl od nich, my si v případě potřeby můžeme zatím zapnout topení. Ano, přesně tak, no.